rozumie kurnia, nie można wzbudzić cif. Czochaj. No, malem jsem to úterý prospal, ale to už se občas stává, že ano. Každopádně já vás lidi zdravím u dalšího videa a dneska si řekneme, jak to půjde do budoucna. Každopádně jenom menší takové vyjádřený k poslednímu komentáři, který si zjevně myslí, že tenhle kanál je mrtvý. Možná jo, možná ne. Kdyby ale byl, tak tady už vůbec nemůžu nechat vycházet videa, protože by to nemělo absolutně žádný smysl. Každopádně o tom, jestli tenhle kanál umře nebo ne, rozhodnete jen, ale jen vy. Každopádně, já si to tady musím trošičku rozvrhnout. Tenhle týden je velice náročný, vstávám brzo, chodím pozdě spát. Neustále lítám po úřadech, neustále lítám prostě, ať už co se týče vyřizování mých osobních věcí, tak i druhých věcí a podobně. Takže to nemám úplně s časem nějak úplně nejlehčí a přetáčet videa jenom kvůli tomuhle a jako zpracovávat je dopředu. OK, je to super, když potřebujete něco vyřizovat, ale bohužel já nemám už čas ani tady na tohle, jo. A navíc se mi jedná o to, že jsem vám chtěl říct, že tenhle kanál postihnul velké změny, ať už ze stránky studia, nahrávání a podobně. Vyřešil jsem taky problém s kvalitou videí, protože jsem zjistil, že tam byl velký, ale opravdu velký problém s bitratem. Už jsem ho vyřešil, takže tohle video by mělo mít znatelný navýšení kvality. Pokud ano, napište mi to do komentářů, já si toho samozřejmě všimnu ještě zvlášť editaci. Ale kdyby náhodou, tak ať mám i od vás nějakou zpětnou vazbu, budu za to moc rád, děkuji moc. A co se týče samotných videí do budoucna, tak budou vycházet tak, jak doteď, budu se snažit je vydávat normálně v tom pořadí, to znamená úterý, čtvrtek, jsem tam sobotička. Teďka každou sobotu vlastně budou vycházet songy od TV3X, takže to bude opravdu super. Mám to naplánované na 2 měsíce dopředu, což si myslím, že je opravdu super. A co se týče samotné tvorby, budu se snažit vylepšit. Ale všechno se zaběhne do svých kolejí, až budu mít všechno v mém osobním životě, ne v tom youtuberském, ale v mém osobním vyrovnané. Až tam budu mít jasné co a jak, pak přenesu ty změny aj do youtuberského světa a přizpůsobím tomu i svůj kanál, protože já bych nerad skončil. Mě to prostě baví, mě baví být před mikrofonem, mě baví být prostě před kamerou a dělat vám tady komika na YouTube, i když je to absolutně absurdní, ale o to taky jde, že ano. Každopádně to jenom takhle v rámci tohohle, toto. Jak jste si někteří povšimli, kdo mě sledujete na mém Instagramu, tak víte, tak můj kanál už má oficiální Erkovou značku, což znamená, že teď už nemůžete kopírovat ani nic z mojí grafické stránky, díky bohu. No a na tenhle kanál se samozřejmě vstavuje copyright strike, což je samozřejmě také v pořádku. Co se týče kanálu Emma Let's Play, to jsem už úplně umlčel, díky bohu. A ještě jeden kanál, který ale nechci zmiňovat, protože ten kanál prostě dostal varování. Tak si ho neuposlechl, jeho problém, takže už mám na kanále 2, které totálně hlídám a kteří nemůžou už s mým kanálem nic dělat. Každopádně, co chci říct je, můžete na mě dělat reakce, můžete všechno, ale jedině, že se předem zeptáte, nebo případně pokud teda byste chtěli udělat reakci z toho důvodu, abyste mě nějakým způsobem zviditelněni nebo něco klidně, ale požaduju, aby tam byl aspoň odkaz buď na originální video, na které případně reagujete, nebo aspoň na můj kanál, jo. Potom vám samozřejmě copyright normálně prominu a dám vám to svolení. Do té doby ne. Tak to jenom takhle krátce k tomu. No a tady tohle videjko má sloužit jako hlavně informace. Co se do budoucna chystá, budete znát na Instagramu, protože jsem se rozhodl, že tam začnu dávat storyčka typem videí. To znamená, že vám vždycky řeknu, co aktuálně chystám, co se chystá a toto snažím se přetvořit prostě teďka takové ty nudné věci, aby jsme to tady trošičku co nejlépe oživili. Kdo z vás ví, tak jsem už s pár streamerama hrál, takže pokud se poštěstí, tak budou i záznamy z nějakých streamů, protože já jsem původně měl být hlavně streamer, ten reakční, ale bohužel čekal mě předběhl, bohužel, takže díky Peťo. No a asi tak, no tady není co k tomu víc říct. Každopádně vám moc děkuju lidi za vaši podporu, neskutečně si to vážím, sice se teďka furt držíme na stejné rovině, což samozřejmě je super, ale byl bych radši, kdyby ta tisícovečka už byla, protože jak říkám, odemkne to ty naše výhody, což mě taky přivádí k tomu, aby se šli dolů, zkontrolovali tlačítko odebírat, případně ho dali. Nemusíte ho dát, je to zdarma, ale zároveň mě tím hodně podpoříte, takže let's go. To. Já si myslím, že asi všechno všechno, co jsem chtěl říct. Takže tak. Dobrá lidi, já musím valit, protože mám ještě jisté vyřizování,
Za chvíli mě také čeká schůzka, takže do té doby to musím stihnout, ještě všechno seditovat a dneska vydat, protože je úterý. No a já se na vás budu těšit opět ve čtvrtečním videu, které ale už slibuju bude o něčem zajímavějším. Takže se mějte lidi a hlavně ve zdraví. Čus.